U Kaize už si pomalu zvykáme na to rozlišování mezi low-endovou a high-endovou řadou. Tenhle ten nůž podle ceny i podle krabičky, to se pozná celkem dobře. Ty levnější modely mají takovouhle celkem obyčejnou, ale pěknou krabičku s displejem a hadříkem. Ty lepší modely mají potom tu krásnou dvojitou krabičku i s pouzdrem. Jestli je mezi něco, to už nevím. Zatím nám chodí ty nože teďka takhle rozdílně balený. Takže tenhle ten můžeme zařadit mezi ty low-endy. Ale rozhodně ne, co se týče, ono to je low-end v uvozovkách, protože je to cenová relace, já nevím, 2,5 tisíce. Je tady velice kvalitní ocel VG10. Tu používají taky čím dál častěji. Už to není všechno S35VN. Už je to návrat k japonské klasice v podobě VG10. Zajímavá čepel. Taková akčně bodavá. Flipper. Příjemně lehký chod. Bez poloautomatu. Je tady i jakýsi nouzový zkrácený uchop, nebo spíš choil. Ale dá se to použít. Ta rukojeť je příjemná, i když je tvarovaná, tak nesvírá. Nepříliš vede ruku, což je dobře. Sice ukáže ruce, kam si má odložit svoje prsty, ale nenutí vás k tomu doslova. No, můžete si krom toho ukazováku si zbytek prstů může přehmátnout. To je sympatický. Drží se to moc pěkně.